Tak, toto je Healy, přátelé. Frekvenční přístroj, prostě pomocník pro celou rodinu, který léčí, diagnostikuje, posílá léčivé frekvence. A já už jsem dneska chtěla jednou to video natočit, tak ti z vás, kteří už to viděli, tak bylo nesmírně špatné připojení, tak to teď zkusím po druhé. A bude to jenom krátké video se zopakováním jenom některých základních věcí, protože já vám dám pod video to předchozí video, které už jsem točila a kde je ten přístroj podrobněji popsán. Já jenom minule jsem tady naháněla to připojení, tak jsem tady vešla do tmy, tak bylo vidět právě, jak to pěkně bliká, to možná uvidíte. A to znamená, že tahle ta krabička Healy je připojená vlastně k telefonu, na kterém vidím proces, který se děje, to vám hnedka ukážu. A zároveň tato krabička je jenom vlastně přijímač programu, který tam do něj nahraju, a vysílač, a ten už teďka posílá buď mi do těla, nebo tomu, kdo chce se léčit a kdo mi dal souhlas a kdo chce, aby byly ty frekvence posílány. Přičemž ten člověk může být nebo bytost, nebo zvíře, nebo dům, nebo vozidlo, nebo situace, může být takto, jakoby v uvozovkách léčena, až na druhý konec světa. Je to sci-fi, že? A je to neuvěřitelné. A spíš to nabude sluchu u lidí, kteří vnímají, že existuje kvantové pole a jsou už schopni nějakým způsobem přijmout to, že jsme všichni jakoby jedno velké kvantové pole, jeden velký celek, kde se všechno ovlivňuje a kde skutečně se dá léčit frekvencemi. Je to takové posílání, harmonizace nové doby. Myslím si, že věk vodnáře tady s tímto přichází. A tak, jak jsem řekla v tom předchozím videu, a to si potom, kdo z vás co bude zvědavý, tak si ho pusťte, bude v textu videa tady dole a bude vám blikat na konci, až skončím, tak vám tam potom přidám to video, abyste si na něho mohli snadno kliknout. Jo? I v tom textu videa to najdete. Protože chápu, že ne každý se chce tady tímto zabývat a vůbec o to zajímá a někdo řekne úplně jako nevěřím. A chápu to, protože tohle už není jenom o hmotném těle, ale je to hodně o těch energiích. Já teďka přepnu ten mobilek na to, abyste viděli, co se děje tady na obrazovce druhého mobilu, kde mám propojený tady tento Healy, tuto krabičku. Tak a dávám tam samozřejmě do toho videa odkaz na stránky a dám vám tam všechno, co potřebujete vědět, i odkaz na akci, která teďka v tomto měsíci probíhá. Je výborná, skvělá, proto to točím, abych ji připomněla, protože je to skutečně vynikající nabídka cenová pro tady tuhletu záležitost. Tak, já sama mám Healy od minulého června a jsem prostě uchvacena tím, co to dělá. Tak. Teďka vidíte, jak se tady vlní, vlastně posílá se skrz tu krabičku a vím, komu to posílám a vím, co jsem mu naměřila, jakou diagnostiku mu to udělalo, které frekvence si je to člověk, takže které frekvence si jeho tělo žádalo. A teďka se mu tady vlní to, že to jede. Dala jsem tam určitý čas, který je tady k tomuhle tomu vhodný a posílám tady tomuto člověku z rodiny frekvence, ačkoliv on je někde úplně jinde. Jo? Já to teďka tady takhle stopnu, abyste se mohli trošičku podívat na rozložení, které je to takzvaná modrá aplikace a tu růžovou aplikaci, která už neposílá na dálku, ale dává frekvence člověku přímo, tak tu máte popsanou spíše v tom druhém videu. Tu bych to nechala pro ty zvědavé, spíš na to druhé video, jo? Že bych to zase znovu jenom opakovala. No a můžu udělat rezonanční analýzu nebo analýzu aury. A jak jsem říkala, je možné to udělat, já si tam dám sebe, je možné to udělat i na dálku. Takže já si teď tady vyberu z databáze toho, co chci všechno měřit. A to také více je popsáno v tom druhém videu, na které se když tak podívejte. Já jsem dneska chtěla spíš zdůraznit tu akci,
Takže vidíte, kolik možností od aljašských elixírů, z drahokamů, Bachovy esence, bioenergetické vitalizace, srovnání meridianů, čaker, krásu, prostě ajurvédské programy, programy pro spánek, pro čakry, pro zaměstnání, pro soustředění, pro učení, Schisslerovy soli, vynikající jsou homeopatika, tak to všechno dokáže právě naměřit tenhle ten úžasný přístroj. Protože si měřím já sebe, tak si tam změřím třeba Schisslerovy soli. Je to úžasná věc, je spolupracovník vlastně člověka, který měl na starost homeopatii, tak pak vznikly ještě Schisslerovy soli a vynikajícně fungují na tělo i na mysl. No a mě to teďka našlo 5 mých nejpotřebnějších Schisslerových solí pro tuto chvíli, pro tento stav. A nejen, že já bych si měla jít koupit, ale já si teďka tady dám funkce a dám si je přímo do těla, takhle si tam dám necelé 3 minuty a budou mi vibrovat tyto soli frekvenčně do mého těla. Mě harmonizují a ladí právě teď, když si spolu povídáme. Jo, je tam nesmírné množství těch možností, včetně všech programů. A ta diagnostika je opravdu neuvěřitelná. A vy, když pracujete s někým, já teda nemám čas pracovat s lidmi jinak, než já pracuji jinak. Já pracuji rušením podvědomých programů, takže ne vždy někomu udělám tuto diagnostiku nebo nějaké polepšení. Spíš to mám pro rodinu. Ale jsou terapeutky, terapeutové, kteří pracují s tímto přístrojkem jako normálně pro lidi, jako jsou terapeuti. Mají toho lidé někteří na stránkách. Zatím tady tohodle Healy přístroje u nás není moc, ale opravdu to má jako velké, velké možnosti, včetně toho, že můžete ladit i budovy, můžete si ladit prostředí v bytě a naciťovat si spoustu různých věcí. Já teď ty moje Schisslerovky stopnu, nenechám to dojet do konce, ale jak vidíte, i časy jsou v takových zvláštních časech, je to všechno, ty různé časy, všechno podle zlatého řezu dělané, takže všechno totiž tohleto totiž všechno funguje na bázi Teslových vynálezů a právě té posvátné geometrie. Já musím říct, že technicky já toho úplně moc nevím, abych vám to mohla vysvětlit. Najdete si to na stránkách Healy. A na ty vám dám odkaz taky pod video. Jenom takhle ještě ukážu, že je možné dělat auru člověka. Aura se vždycky dělá se záměrem, takže aura vždycky vám vyjde podle toho, jak na co myslíte, jaký záměr v té chvíli máte. Takže já jsem vím, na co myslela teďka, tady na to video, ale protože jsem trošku taková rozčepířená, tak ta aura vyšla v různých čakrách různě. Ale vidíte, že jsem hezky napojená korunovou čakrou a hrdlem, protože mluvím. A trošičku níž mám teďka tady tu druhou a třetí. Tak srdíčko mám taky pěkně vysoko. Tak je vidět, že vám to dávám od srdce. A ta analýza se pak udělá úplně dlouhá. U té aury jenom vám teď ukážu. To teď projíždí mě a to téma, které jsem zadala. To znamená, natočení tohoto videa v tomto případě je velmi jednoduché. A vyjede takové dlouhé povídání ke každé čakře, jak to mám. A já nejen, že si to přečtu, je to fakt dlouhé, je to úžasné, on vás to už nakopává, když to čtete, tak vy si to dáte rovnou potom sladit a navibrovat do těla, aby se vám to téma ladilo. Já dá se s tím dělat ještě spoustu dalších věcí, ale to už vás tím nebudu teďka zatěžovat, protože je to tak neuvěřitelné, že to by bylo hodně na začátek. Ve chvíli, kdy vás to srdečně zaujme, tento přístroj, a budete chtít vědět víc, já vám pod video dám moje kontakty a tedy odkaz na ty stránky Healy a klidně se mě ptejte, protože když už ten přístroj by k vám došel domů, tak je třeba pak se s ním naučit pracovat. Chci odpovědět na otázku, není to složité takové technické přístroje? Počkejte, já si vás navadně vidíte. Tak, tak. Každý se ptá.
protože kolem mě je spousta žen v mým věku, takže my úplně na té technice nejsme vyrostlí. A já vám jenom chci určitě a 100% potvrdit, že technicky to zvládne úplně každý. Jo, tato krabička, dvě aplikace, které se nainstalují do mobilu nebo do tabletu, dáváte si, používáte buď takové drátečky na zápěstí, je to velmi jednoduché, anebo používáte ještě takový malý ještě vsuvku, tu teď tady nemám u sebe, a ta vám nahradí použití těch pásečků, funguje to na dálku a je to opravdu snadné technicky to zvládnout. Tak to jsme zvládli i s paní mojí kamarádkou, důchodkyní, jo, i s 80letou paní jsme to zvládli, takže opravdu stačí jenom umět používat telefon a tablet. A máme skupinu WhatsAppovou, máme Facebookové skupiny, kde si sdílíme zkušenosti. Co vás ale potom překvapí, když ten přístroj máte doma, tak to je neuvěřitelné otevření se možností a proniknutí do toho kvantového světa. A každý z vás to bude používat trošku jinak. Jo, že máme tam paní, která léčí zvířata, na zvířata to funguje úplně úžasně, někdo si obhospodařuje zahrádku, někdo tam psal, že si vyčistil jezírko od různých nějakých plísní. A můžete, protože to je kvantové pole, tak můžete opravdu působit na nesmírné množství objektů, bytostí, nebytostí, prostě na celý ten váš prostor a celý váš život. Já vím, že na prvním místě je naše myšlenka, náš mentální svět a všechno to obsáhneme i bez přístrojů. Nicméně je to úžasná hračka a i pomocník. Ten fyzický stav se opravdu zlepšuje i psychický. Když nemůžete spát, tak vás to nádherně uspí, když si pustíte nějaký z programů, který vám sedí pro to spaní. Některé programy na učení, na koncentraci, programy na krásu. Úžasná věc, programy na celkové sladění organismu, takzvané zlaté. Ty jsou tedy ukázány v tom druhém videu, to vám tedy pod to povídání dám. Kdybych tam nedala hned, tak to tam dám do večera. A to je asi teďka pro tuto chvíli v tom živém vysílání vše. Já jsem chtěla jenom udělat nové videjko právě proto, že je teď ta akce a je výborná. Takže napíšu to všechno a určitě koho z vás, protože mě to taky oslovilo takhle srdečně. Já vím, že to není pro každého, že toto video nezajímá každého, že lidé jsme různě nastavení a někdo potřebuje opravdu jenom přes to tělo a ještě nechce do nějakých frekvencí vůbec zacházet, ale ono to k nám prostě přichází. Takže já jsem to taky cítila srdcem. Musela jsem se i s tou částkou porovnat, ale za mě není až tak šílená. Takže to tam samozřejmě píšu pod tím videem. To, co to přináší, nesmírně úžasná věc a otevření prostoru a obzoru a uvědomění si toho, že jsme všichni součástí jednoho obrovského celku. Takže přátelé, já bych se s váma teďka takhle jarně rozloučila a užívejte si krásného dne a co nejdřív tam doplním údaje. No a klidně volejte, klidně pište, klidně dávejte dotazy. Můžete i tady pod to video zatím, než to tam bude doplněno. A já se vám určitě ozvu ráda zpátky. Kdo budete chtít, tak i na Messenger do té soukromé zprávy můžete klidně, když tak tam napište číslo svoje do soukromé zprávy a já se vám pak ozvu, jak bude čas. Tak jo, mějte se moc krásně, zdravím tady od Healyho a úžasné možnosti a úžasná nová doba přichází k nám a je to super a kdo ví, co všechno ještě k nám přicházet bude, takže se máme na co těšit a i když to vypadá, že ty staré energie tak šíleně kopou a nechtějí se vzdát, tak ty nové už tichučko, tichučko přicházejí k nám a už tu některé jsou a otevírají cestu těm, které teprve přijdou. A všechno to bude dobré, srdce otevřené, láska, světlo. A nikdy nevíme, že jestli se nám teď něco děje, jestli to nebude za pár dní, za pár týdnů, to nejlepší, co se nám kdy mohlo stát. Takže vzhůru do těch nových možností. Ahoj, ahoj a Healy, radost, léčení, světlo s námi. Ahoj a všechno bude pod videem.